Krásné čtvrteční ráno, vážení přátelé, vážení chcimíři, všichni dobří rodáci, moc vás všechny vítám u vašich oblíbených komentovaných ranních zpráv. Doufám, přátelé, že jste se vyspali do růžova a že vykročíme tou správnou nohou budovat lepší republiku. Přátelé, je to čím dál tím víc potřeba. Já začnu pozitivní zprávou. Vidíte to slunce nad mojí hlavou, tak to je, a to se podržte, od posluchačky Nikoly 11 let. Jo? To je neuvěřitelný. Takže omladina také sleduje, já jsem za to moc rád. Pozdravuji i tvoje rodiče a prarodiče, kteří mě také údajně sledují, takže za to jsem moc rád a vidíte to, že to s tou indoktrinací zase nebude tak špatné. Přátelé, jdeme na ty zprávy. Tak teď už teda bohužel ta špatná zpráva a to je samozřejmě Tomáš Čermák. Já už jsem o něm nehovořil včera večer, protože jsem mi nevešel už do večerního vysílání. Víte, já chápu, že ten člověk by nedostal asi Nobelovu cenu za jadernou fyziku. Jo, to si řekněme otevřeně. Na druhou stranu takových lidí je v republice spousty. Jsou to lidé frustrovaní, inklinují k alkoholu a tak dále a to je otázka, kterou bychom jako měli řešit, jo? Protože adiktologická centra jsou úplně plná a tak dále. Ale to je třeba na jinou debatu, to si někdy necháme třeba na kávu s Vojtěchem. Každopádně jde mi o to, kolik dostal. Já si vzpomínám, když jsem začínal jako komunální politik v Českém Krumlově, tak mi bylo vyhrožováno, že mě zabijí a zahrabou a zabetonují 3 metry pod zem a že mě budou vozit v kufru auta, že mi dají závaží a utopí mě v Lipně a tak dále. Pořádali to na mě někteří dokonce hon, protože jsem šlápl do vosího hnízda. A musím říct, že to ne, že bylo nepříjemné, bylo to něco šíleného. Jeden čas jsem měl odposlechy žádané, to znamená, měl jsem napíchnutý telefon se souhlasem a tak dále. Opravdu velmi nepříjemná situace. Těm účastníkům se nestalo nic. Když mě tady napadli před domem a já byl zhruba půl roku na nemocenské a nevěděl jsem, co se mnou bude, než jsem skončil v důchodu, tak mě tady napadli a věděli, kdo mě napad, chytli ho, ten člověk nedostal nic. Takže já nechápu, jak může někdo dostat 5,5 roku za to, že vyhrožuje někde na internetu notabene pod vlivem alkoholu. Tomu prostě nerozumím. Já bych pochopil trest veřejnoprospěšné práce a podobně, ale tohle je mimo moje chápání. Takže já to řeknu úplně na rovinu. Já mu fandil. Opravdu jsem mu fandil, protože jsem si říkal, že je to šílený, co se tady děje, ale v tom teďkom, přátelé, žijeme a to má návaznost na večerní zprávy, kde jsem vám říkal o tom bonzáckém zákoně. Jo, tak to je úplně stejné vlastně, takže čemu se vlastně podivujeme. Dnešní den, přátelé, je poměrně důležitý, co se týče poslanecké sněmovny. Já tady budu dávat zkratkovitá videa, střižená útržky, protože se samozřejmě jedná o naše peněženky. Je třeba se podívat na to, co bylo schváleno včera k večeru, nebo večer, tak bylo schváleno to, že na ten důchod si teda jako milostivě budeme moci jako více přispívat a možná na konci něco dostaneme. Nedal bych tady tomu zlodějskému systému ani korunu, vůbec tomu nevěřím, žádné tyhle ty pilíře, to jsou naprosté bláboly a nesmysly. Podívejte se teď za poslední 2 roky inflace, kolik lidí tam spalo peníze, mají je úplně sežraný, jo, takže to je nesmysl. Pak ještě, když to budete chtít vybrat, tak vás ještě poškodí ta vláda, protože vám to nedovolí nebo vám to brutálně zdaní a tak dále. Další věc, kterou schválili a ta mě teda vyloženě vytočila, mě se netýká, já hypotéku nemám ani mít nebudu, ale jsou lidé a jejich hodně, jejich dokonce většina, kteří tu hypotéku buď to mají, nebo si o ní žádají a budou jí mít. A když budete chtít předčasně zaplatit, tak se to prakticky nevyplatí. Ono už teď je to poměrně velká částka, která se tam doplácí, různě takové ty nesmyslné poplatky za předčasné ukončení, tamhle 6 tisíc, za ten vklad tohleto 9 tisíc, za to, že zařídíme výpis katastru 7 tisíc. A takhle bych se mohl bavit, prostě se vám to nasčítá, nakonec je z toho 40 tisíc, kde máte úroky a další jiné věci. To samé ten odchod k jiné bance, to bude velice komplikovaná záležitost
a vlastně to bude tak stížené, že se to vůbec nevyplatí. Banky chtějí zrušit určité ty fixace a tak dále. Ta vláda jim jde na ruku. Jako windfall tax to neumí vybrat daně z větru. Ale potrápit a podupat občany téhle republiky, to umí dokonale, to si musíme tady říct na rovinu, že to se jim skutečně daří. Další zpráva se týká Andreje Babiše. Andrej Babiš má bohužel smůlu v tom, že nejvyšší soud to smetl ze stolu, řekl, že to je v podstatě lajdácká práce ohledně Čapího hnízda a vypadá to, že se to bude, ne vypadá, bude se to znova projednávat a je to záležitost taková jako nikdy nekončící story, že jo, never ending story. A myslím si, že to už ani jako nikoho nebaví. Jo? Jestliže tam někde to rozdělili, diverzifikovali, upravili si to a vzali někde 50 milionů z fondu a je z toho čapák, tak podívejte se, kolik se dneska krade, nebo kolik se za těch 15 let ukradlo peněz. Nikdo z toho nic neměl, myslím tím občany, a ještě z toho ti lidé vyvázli bez jakéhokoliv trestu. Mám to tady začít jmenovat jako Opencard a tak dále. Teď je to naprostý výsměch a podívejte se, jak to nakonec celé dopadlo. Když jsme teda u Opencard, tak si všimněte, že o pražském primátorovi není vůbec vidu ani slechu, tak je to samozřejmě starší pán, tomu rozumím, ale myslím si, že být primátorem Prahy je naprosto to samé, jako být ministr. Vždycky tomu tak bylo, nebo hejtman, protože on zároveň plní hejtmana, nebo funkci hejtmana. A nevíme nic. V podstatě slyšíme o jeho náměstcích, jako Hřibovi a tak dále, kteří vymýšlí úplné krávoviny, ale že bychom se někdy dozvěděli, jak to teda v Praze bude směřovat, tak to nevidíme. Takže přátelé, já teda musím říct, že dneska skutečně budu sledovat poslaneckou sněmovnu, protože se bude jednat o další důležité zákony a řekněme si naprosto na rovinu, že to zdražení příští rok bude skokové. Počítejte opravdu s tím, že to zdražení bude kolem 10%, ne-li více. Co se týče energií a tak dále, tak to bude to samé v bledě modrém. Rozhodně ty řády procent, tak to bude také ale u procent obyvatel. Jo? To znamená, není vůbec pravda, že drtivé většiny obyvatel se toto nedotkne. To prostě není pravda, dotkne se to zdražování energií, pocítí to hlavně lidé nízkopříjmoví, protože samozřejmě u nich těch 10% nárůst znamená, jestli dětem koupí jídlo do školy a do školky. Jo? Jako řekněme si to na rovinu, jak ty věci jsou. Já to vidím, na mě se denně obracejí lidé, kteří se ocitají v těchto problémech. A v drtivé většině případů jsou to pracující lidé. Já se s prominutím z lemplama, kterým se nechce dělat, nebavím. Jo? A tohle to mě naprosto rozčiluje, protože jak je tady to možné, to je pro mě úplně nepochopitelná záležitost. Proto jsem i rád za tady tu skupinu, kterou tady máme, protože to je obrovská vzácnost, přátelé. A čím víc se ta naše rodina tady rozrůstá, tak tím já jsem šťastnější, protože vidím, že ta moje práce má nějaký smysl. A největší odměnou pro mě nejsou peníze, ale největší odměnou jsou pro mě ty komentáře, které tady jsou. Když mi tady napíše někdo, podívejte se, já jsem student prvního ročníku pedagogické fakulty, sleduji vás, sledujeme vás s kamarádama, v podstatě potají, jako jo, tak si připadám trošku v undergroundu. No, přátelé, každopádně já vám přeji, ať máte krásný a úspěšný den, ať se vám všem moc daří a na kávě s Vojtěchem, na viděnou.